Elita moderních gymnastek z celého Česka dorazila o uplynulém víkendu do hradecké TJ Slavia. Právě tam se uskutečnilo mistrovství České republiky v moderní gymnastice ve společných skladbách. Je to takové vrcholení podzimní sezóny. Přijelo zde 48 týmů, je to přes 250 gymnastek. Soutěžilo se v kategoriích naděje mladší a starší. Síly změřily také juniorky a závodnice v seniorské kategorii. Ohromné nasazení, synchronizace a dokonalá připravenost. To všechno bylo vidět na gymnastických kobercích. My jsme přijeli ze Žďár nad Sázavou a budeme soutěžit v kategorii naděje starší. Který náčiní třeba máš nejraději? Nejradši mám asi míč a švihadlo. Mistrovství České republiky v moderní gymnastice se v této hale uskutečnilo historicky už podruhé. Jedna z největších hal v republice je pro velká mistrovství svými parametry vyhovující.